Dovolte, vážení diváci, abych vám představila muže činu. Tady to opravdu sedí. Vladimíra Kafku, buďte u nás vítán. Dobrý den. Vy jste akademický malíř a léčitel. Ale vy jste prostě člověk, který se snaží žít, jak nejlíp umí. I přesto všechno, čím jste si prošel. Tak můžu na to odpovědět? No, určitě. To asi ale každý. To není jenom moje věc, jo, samozřejmě, protože dnes a denně se setkávám s lidmi, kteří jsou většinou onkologicky postižený, takže se jim věnuju. A když vidím vlastně, čím procházejí, co dokážou zdolat, jakým způsobem překonávají, aniž by přitom používali různé teorie, ale jdou do toho skutečně srdcem a dokážou to potom, tak jako to si myslím, že to člověka motivuje. A i když se nám každému z nás stávají dnes a denně nějaký příběhy, které zrovna nejsou pozbuzující, tak tohle je fakt inspirace minimálně. Že jo? Takže pak se to žije líp. Před 2-3 lety přišel o obě dvě nohy. Do určité části. Ano. Zase to určitě jako výzvu. Ano, no to je hezký slovo. Jako výzva to byla už hlavně z toho důvodu, poněvadž mě lékaři, kteří byli fantastický, já mám i spoustu nebo mnoho přátel mezi lékaři, takže nejsem proti nim vůbec. Pomohli mi, pomáhají mě a mám je rád. Ale fakt je, že mi tehda moc nepomohli v tom duševním přístupu, poněvadž když se odstanete bez nohou, tak nevíte, co máte udělat, nebo jak to bude, ztrácíte minulost. A my si tu minulost všichni pečlivě budujeme celý život, snažíme se nějakým způsobem někým být a teď najednou přijde úraz nebo nějaká nemoc, která vám o tuhle minulost prostě přijdete. A teď je fakt, že i když je mnoho hodných lidí, tak nikdo o vás zájem potom moc nemá. A znám lidi, i ten tam s nima byl, ležel v nemocnici ve Střešovicích, potom v tom rehabilitačním ústavu na Malvazínkách, že někdo se ani na tu svobodu nechce dostat. Protože dostat se na svobodu znamená žít dvojnásob. Protože každý, kdo je zdrav, tak si to ani tak neuvědomuje, ale má všude přednost. Když to jste-li nějakým způsobem postižená, tak si to musíte zasloužit. Mm-hmm. Ale to je dobrý, jo? Mm-hmm. To není jak, že bych nadával na to, ale je to musíte mít odvahu, protože se vrátíte domů a já tomu říkám syndrom propuštěného trestance. Vy se těšíte domů, ale ty přijdete domů a v mém případě třeba byl totálně sám. Já jsem neměl nic, vůbec nic, já jsem měl dluhy a začít jako něco vymýšlet. Když nemáte nohy, tak jasně jste odkázaná na někoho a tahle ta bezmoc je něco, co bych nikomu nepřál, ale jde to zvládnout právě. Jo? Když se rozhodnete, že chcete být něco platná nebo vůbec, aby ta existence z vás měla prospěch, no tak jako proto musíte něco udělat, jo? To je jasný. Jo? Takže ono to vypadá složitě, ale není to až tak složitý. Každý to máme složitý. Jo? Měl jste třeba na začátku určitý propady, nebo jste si hned od začátku řekl, jdu do toho, beru to jako výzvu, budu bojovat a prostě, nebo se budu snažit, že prostě se nic nestalo a pokračuju dál? No, když se mi to, já jsem v nemocnici ležel 7 měsíců, jo, takže to jsem měl dost dlouhou dobu, nebo v těch Střešovicích jsem byl 3 měsíce. A měl jsem 40 horečky, bolesti a velké bolesti, takže mě nefungovalo ani morfium. Tak jsem si procházel takovýma stádiema, kdy přemýšlíte o všem i o sebevraždě a vlastně hodnotíte si svůj život, za co se vám tu přihodilo, proč se to událo, co s tím uděláte a tak. A postupně, když vám, protože těch amputací jsem prožil 7, jo, takže postupně, když vám uřezávají ty končetiny a pořád se to nehojí, tak jsem nakonec požádal sám o amputaci té končetiny, protože a k tomu musíte dospět, k tomu musíte nějak dojít, že vlastně už jste ochotná udělat cokoliv. A to se stává teprve, když jste na nule, když se dostanete na dno. Jo. A tam potom najdete tu odvahu říct prostě, ať se stane cokoliv, tak prostě to dokážu. Ale že bych měl nějaký jasný plán, čím budu, co udělám, to ne, jenom jsem chtěl žít. No. Že rád žiju, já život mám rád, protože jsem beran, jak se o tom, tak mě život baví, ale nevíte, kdy, jak. Jo. To potom přijde, ten život vám pomůže, ale zase, když na něj zavoláte, myslím si. To pozoruju i nejenom u sebe, to pozoruju u lidí těžce nemocných. Pracuji ze smrtí vlastně. No, každý den. Takže tu výzvu životu, že skutečně vím u lidí právě těžce nemocných, že smrt se dá zdolat. Smrt není tady jako hrozba.
Skutečně my si ji bojíme, my jsme si ji vymysleli dokonce, ještě až tak půjdu na to. My jsme ji obalili vlastně nebezpečí, my jsme z ní udělali něco zlýho, ale ona je to noblesní dáma. Skutečně noblesní dáma, která nemá vůbec úmysl někoho zabíjet. Nýbrž ona chce být přijatá, to je něco jiného. A ona přijde, vlastně, řekne, jsem tady. Jsem tu, ale ona vychází ze života. Jo? To je vlastně ten život a smrt se tak navzájem doplňuje, jedno vychází ze druhého a dokonce já jsem si říkal, je zrození a je smrt. To jsou protiklady, že jo? Ale život, jsem přemýšlel, že miluji češtinu, jsem přemýšlel, jaký protiklad má život, já nevím. Jako, víte, jak? Já fakt nevím život, jaký má protiklad. Neživot není, že? No je to pravděpodobně ten třetí princip mezi tím vnitřním principem a tím vnějším principem, tak je vlastně život, který vychází z pomlčky. Teď jsem napsal jeden příběh do knížky a všiml jsem si, že chodím bydlím kousek vedle Olšanských hřbitovů, jo. Tak se tam chodím, abych si zvednul náladu, tak se tam chodím občas procházet mezi tím krákoráním vran. A pozoruju ty náhrobky. A víte, co mě zarazilo nejvíc? Že tam vidím, u každého je, se narodí, pomlčka, zemře. Takže my jsme tou pomlčkou. Já jsem na to koukal, jsem si říkal, no je tohle možný, to je všechno, co po nás zbyde. My jsme fakt ta pomlčka. No jo, ale takže to se nabízí otázka, jestli teda náhodou my tu smrt nevolíme, když ona ta dáma přijde a my řekneme, ale buď ano, teda pojď se mnou odejít, nebo já tě ještě nechci. Máte pravdu, že ta se dá odvolat. Smrt se dá odvolat, ale zrovna tak zavolat. Skutečně je to tak, že zemřeme, až když si to přejeme. Dřív ne. I kdyby nás přijel vlak někde na kolejích, tak je to proto, že jsme si tu situaci nastavili svým uvažováním, svým promýšlením, svým citovým rozhodnutím. Zkrátka, nestane se nic náhodou. Jo. Z toho už jsem vyrost, to už vím, že neexistuje. Ale můžu si život nastavit tak, že se mi v určitý situaci něco přihodí a nemůžu se tomu divit. Ať je to i amputace nohou, nebo těžká nemoc, tak i smrt. V čem se po tohle situaci, po tohle zážitku váš život nejvíce změnil? Nemyslím teď fyzicky, nějaký fyzický překážky, ale spíš tak jako Změnil se hodně. Ve vaší mysli, nebo ve vaší. Změnil, no mě se ulevilo. Já teda nedoporučuju každému, aby přišel o nohy. Ale mě se odlehčilo. Ale je to, jak člověk, když si sáhne, když jste na dně, tak vlastně jste v tom kanále. Tak vlastně jenom v tom kanále zjistíte, že opravdu se můžete stát někým jiným. Jo? Já pozoruju a dnes a denně se setkávám s lidmi a pořád sleduju různý teoretický přístupy k věcem. Ty jsou sice hezký, jo? Ale je to málo. Je to málo. Pak, když chci žít, no, tak nemůžu o tom přemýšlet. Srdce umí milovat, ale rozum přemýšlí. To je něco jiného přeci. Jo? Srdcem, jako když do něčeho jdu, což vy jako lvice určitě znáte, tak samozřejmě výsledky tomu odpovídají. Jsou jiný, než když o něčem přemýšlím. Rozum neumí milovat. Ten o lásce přemýšlí. A já slyším a čtu a vidím tolik lidí dneska, jak o tom jenom rozvažujou. Každý káže, co se má dělat, co je špatně, co není špatně. A myslím si, že vůbec tak to není. Že každý zapadne máme jiný srdce, takže si můžeme myslet rozdílné věci. A každý to srdce používáme jinak. A všiml jsem si třeba u rakoviny, protože se věnuju hodně lidem s touto nemocí, že rakovina nenapadne srdce. Všiml jste si to? No. Ani náhodou. A ono si říká, že to je snad jediný orgán, který rakovina nenapadne. Je to možný? No, no. Přibližuje se to, ano, ale v podstatě ne. Tam není prostor pro tuhle tu nemoc. Jo, takže to mě to zajímá. Lékaře to až tolik nezajímá, mě to zajímá. Jo. Tohle to. Zároveň se s ní nerodíme s tou nemocí. Protože se tam. No. A čím takže si myslíte, že to je? No je to střed, srdce je střed, že jo, samozřejmě. A ta, každý předmět, i v přírodě, to miluju vesmír, tam to je vidět taky, všechno se pohybuje okolo středu vždycky. Každý předmět má svůj střed. A třeba když mluvím o předmětech, no tak ten střed předmětu je myšlenka. Nejdřív si musí vás něco napadnout a pak z toho vznikne předmět. A totéž tahle kompozice je v celém vesmíru a zároveň i v člověku. A střed je tady. Řeknu já, tak ukážu do středu. A pak můžu jít nahoru a můžu jít dolů. A teď, protože dopisuju tu knížku, snad se k tomu ještě dostaneme, tak tam, aniž jsem nějak nábožensky vzdělaný nebo nábožensky zaměřený, nejsem věřící, jo, to určitě ne. Ale vím, že existuje, co si jako je teda střed, zdroj,
O tom jsem naprosto dokonce přesvědčen, že bych byl nějaký věřící, to vůbec, to je málo věřit. Vy prostě víte, to stačí, no, to je všechno. Asi to slovo vědoucí jako se mi líbí, ale vědoucí zas předpokládá, že jsem skutečně přesvědčen o tom a vycházím z toho, mám proto důkazy třeba a tak dále. Ale pro tyhle tajemné nejvyšší věci důkazy nikdy existovat nebudou. Zaplať pámbu, jo, nebudou, protože všechno, co se dá dokázat, tak je právě ten vnější princip. Ten vnitřní princip má vždycky v sobě tajemství, jsem si všim. A musí mít, protože to je krásně, ať je to umění nebo vyžený, že jo? Nebo vůbec život. A ten nejvyšší život samozřejmě je posvátným tajemstvím. Že jo? To je světlo, kde se v tom šťourat mozkem jako není dobře. To, protože mozek to vždycky nějakým způsobem omezí, nějakým způsobem to hodnotí a tak. No ale, takže abych se tomu vrátil k té vaší otázce. Jak jsem se, nedávno jsem si pročítal Bibli a čtu tam, dočtu se, že v podstatě Bůh, když tvořil, tak tvořil těch svých 7 dní, z toho 6 dnů tvořil, 7. den posvětil a je posvátný. A mě z toho, protože miluji obrázky, vyšel nádherný obraz vlastně, že tyhle ta 6, ta je ve všem. Ať je to sněhová vločka, ať je to ten krystalická povaha všeho, ať je to buněční dělení a tak dále. Tak všude je střed, který je 7. Proto pravděpodobně číslo ducha je 7, že jo? To je střed vlastně. A okolo je ta 6. Když se díváte na tělo z ptačí perspektivy, je to totéž. Je tam střed srdce a okolo máme těch 6 čaker, ne? A tak dále. Takže se domnívám, když se skládáme ze 3 částí, což je teda, dejme tomu, ten duch, duše a ta mysl, když se to tak nazveme, se to může nazývat různě, že jo? Tak vlastně může, je třeba vysvětlení pro to, že je tam sáno, že bude doba v tom zjevení, kdy vlastně ta 666, že jo? Tak mě napadlo, že to může být tohle. Že vlastně ten vnější princip je složený že ze 6, ale chybí mu střed, chybí mu srdce. Tudíž chybí tomu ta 7, že vznikají 3 6, že jo? Je to jedno z možných vysvětlení, ale mně se líbí. Mně se líbí, protože tam ta 6 je tvůrčí číslo. Je to povaha vesmíru, s kterým se dá tvořit. Ale musí tam být ta 7, musí tam být střed. A my, když nemáme vlastní střed, tak skáčeme na druhý střed, nikoho jiného. Věříme blbostem doslova. Věříme teoriím, které vůbec tomu středu neodpovídají. A my se na ně lepíme, věříme jim a vlastně jsme pak zmanipulovaní těma vnějšíma 6, když to tak řeknu. A není ta 7 právě to božský v nás, ten střed, ta čistá esence, to dobrý, to nejlepší, no, řekl bych, že ano, že to je místo pro setkání, ne? Naše tělo je krásný právě v tom, že se v něm můžou setkat všechny úrovně. Určitě. Všechny. Tak to musí být božský, ale. Božský ano, přídavný jméno, jo, Bůh ne, ale božský ano. To je něco jiného. Ten Bůh bych ho viděl jako autora mimo stvoření, že jo? Takže těžko může lézt do stvoření. Ale božský to jo, to přídavné jméno se mi líbí, jo. Protože teď jsem se nedávno bavil s jiným člověkem, trochu mi to rozčílo, protože teď je móda pořád tvrdit, já jsem Bůh, já jsem všechno. To je tak nebezpečná zkratka, že teda nevím, kde se to vzalo, je to naprostá kravina, protože my jsme dílo, že jo, my jsme vlastně výtvor. Když to autor je něco jiného, to je jak když namaluju obraz, tak se přeci obraz nemůže stát mnou, i když bych si to přál, ale vlastně nejde to. Nejde to. Tak jako se někdo přijel být Bohem, že? Můžeme mít stejný úmysl jako on. To ano. Dokonce bych řekl, že naše úmysly nebo chtění je v přímý návaznosti vlastně na to autorovo budí světlo. To byl taky úmysl. Takže my ty úmysly máme taky. A ty jsou rozhodující při všem. Když chci být zdrav, nebo když chci namalovat obraz, nebo když se spolu tady bavíme a něco vytváříme. Zkrátka, při kterýkoliv akci nejdřív musí být úmysl. A to je, myslím si, potom věc, která je základní střed všeho. Úmysl. Pakliže vím, jaký mám úmysl, no tak se podle toho potom můžu chovat. A pak se ty věci řadí pomocí těch 6 třeba v nádhernou kompozici, s kterým můžeme vytvořit, co chceme. A řekl bych, že to je i o těch čakrách, že jo? Asi, jo, těch je 7 čaker, nebo je to ten endokrinní systém slavný, že jo, ty žlázy z vnitřní sekrecí. A já je využívám při úspěšné léčbě nemoci právě, té vážné nemoci. Kdy vlastně člověk, který je takhle těžce nemocný, tak většinou ty žlázy nefungují. A oni ne, že by byli nemocní. To ne. Ale oni jsou dysfunkční, oni nefungují, oni nejsou otevření. Lékaři tam nález nenajdou. Nenajdou, tudíž se tomu nevěnují. Ale energie stojí. Přesně tak. Není tam propojení, není tam to setkání v tom těle.
Tudíž se léčí tělo, to je málo, ale že? To je málo. No. A vy teda léčíte? Ano, já léčím, ale to je to slovo právě, léčím, léčím, nebo jsem s těma lidma, sdílím s nimi, snažím se je motivovat, dodnes já nevím ani, jak to mám nazvat, léčitel se mi nelíbí to slovo, jo. Lékařem nejsem, tak nějaký aktivátor, nebo motivátor, nebo sdíleč, já fakt musím pro to vymyslet slovo. Nebo průvodce těch lidí? Nevím, já mi se líbil ten pradávnej Egypt, jo? Jak tam byli třeba ty velekněží, a to byli astronomové, byli to astrologové, byli to umělci, architekti, lékaři vlastně, že jo? Pracovali vlastně s každým oborem lidské činnosti, že to byli univerzální. Tak jako kdyby mě něco bavilo, tak by to bylo tohle z toho. Jo, protože mě zajímá vesmír, mě zajímá biologie, mě zajímá anatomie, zajímá mě umění, architektura, jo? A líbí se mi dávat to sjednocovat, dávat to dohromady. A ku podivu, když třeba se věnuju lidem a nemocem, tak zjišťuju tu neuvěřitelnou souvislost vlastně vesmíru s vědomím třeba. Hmm. Nebo vůbec ta soustažnost je zarážející. Jo? A řekl bych, jenom řeknu něco možná příkře, ale co mi štve, ale to se netýká jenom lékařů nebo nás všech, jo? Ale štve mi taková ta úzká specializace. To je hrozný. Já když slyším slovo specializace, tak mám kopřivku úplně. Jo? Protože jdete za lékařem a on je odborník na ledviny. Ale už neví, co dělá srdce. Jo? Nebo on rozumí pohlavnímu orgánu, ale neví, co dělá mozek. Jo? A tak to je strašně nebezpečný. A teď třeba rakovina je záležitost celého aparátu, nejenom organismu. To je propojený i s duší, i s myšlenkama samozřejmě. Je to o celkovosti. Takže, aby se člověk, myslím si, dostal z této nemoci, je nutný pracovat na více úrovních, jo? Nejenom na tý tělesní, kterou lékaři perfektně ovládají samozřejmě, ale je to málo, není to všechno. A vy se snažíte vlastně propojit ty různý úrovně, ano. Dostat se do toho středu, do té pravdy. Dostat se do srdce, ano. No. Dostat se, ne do srdce, ale vlastně to srdce používat. Jakmile začneme používat srdce, tak automaticky startujeme i ty takzvané čakry, nahoru i dolů. Začneme pouštět energie a energie teda pro mě rovná se duch. Jo? Když se řekne duch, tak je to energie. A to naše tělo bez energie nemůže být. Nemůže prostě být. Tudíž je nutný tu energii do krve dostat. Dostat tam ducha. Dostat tam vědomí teda. A jakmile o něčem vím, no tak to existuje. A když to existuje, tak s tím něco můžu dělat. Jakmile něco popírám, tvrdím, že to neexistuje, no co s tím můžu udělat? Nic. Jako, si nepřiznám vůbec nic. Takže je důležitý, třeba u lidí, kteří jsou těžce nemocní, mají před sebou verdikt od lékařů, třeba já nevím, že budou žít 3 neděle, tak je nutný se s nima bavit způsobem vlastně, jako co ta smrt vůbec teda je. Jo? Protože naše tělo, já nevím, každá buňka 40 až po 120 hodinách sama umírá zdravá. Celý tělo za rok jako třeba máme úplně nový. Takže tuhle jedna paní plakala, že jí lékaři řekli, že zemře, a já povídám, o jaký smrti se teda bavíte vůbec. Jako tohle tělo, co teď máte, jste před 3 měsíci neměla. No takže o čem? Jo, je důležitý, no jo, ale pak tam třeba ten člověk má určitý blok, na který neustále naráží a on mu tu nemoc způsobuje. Jakože mu to vrací a vlastně ta energie tam neproudí. Čili vy musíte tak i s člověkem probírat i ten jeho buď mentální, duševní nebo emocionální blok? Jednoznačně. Je to o životě. A teď někdo prostě se bojí používat srdce. Někdo se bojí lásky jak čert kříže. Jo, někdo, než by chlapi většinou teda. Ženy vy ne, vy jste daleko přizpůsobější, daleko citovější, daleko noblesnější. Se šarmem zvládáte tuhle nemoc, jo. I smrt dokonce. Chlap ne, chlap je podělaný. Ten, opravdu to mluvím do svých řád, jo. Ale chlap vlastně se nechce zbavit svojí pravdy. Jo, pravda to je snůška nějakých slov, jo, který jako, a chlap je ochotený kvůli něm zemřít. To žena neudělá. Nikdy. Žena, když přijde, tak vím, že se skutečně s tou nemocí chce něco udělat. Chlap ne, ten jde bojovat. To je něco, takže on bojuje i na smrtelný posteli. Jo, bolestí, chroptí, ale má tu svoji pravdu. A umírá. Jako, k čemu to je? To nevím, ale je to jenom postřeh můj, jo? Že ne všichni, že jo, samozřejmě, ale fakt je, že ta citová síla ženy je mnohonásobně větší. A vím, že tu sílu ženy má každý chlap v sobě. A naopak, každá žena má samozřejmě tu sílu muže v sobě. Jo? A tohle, když se propojí, no tak samozřejmě se nastartuje v organismu daleko větší příval energie,
která pak se může v té rovnováze začít používat. A rakovina, nejenom rakovina, to je narušená rovnováha ze vším všude. Že? Především. No. Takže samozřejmě ta rovnováha souvisí i se způsobem myšlení, s citovým přístupem k životu. Je to o znalosti, no. je to o vědění. Ale ne o tom dozvědění, dočtení se, jak kolikrát slyším takové jako věci, které možná jsou pravdou, ale vlastně já jim nevěřím. Jo. Nejsou přesvědčivý pro mě. Mě zajímá třeba člověk, který něco prožil, něco skutečně zná, zažil. A takovýhle člověk, když mluví, hovoří, tak vlastně ta slova, který používá, se třpitějí. Oni jsou plní života. Totéž, když bude mluvit nějaký, já nevím, kdo to nezažil, no tak vás nudí. Ty slova vlastně nic mu vám neřeknou, jo? Nesvítějí, jsou mrtví. Takže teorie je, ale jsou falešní. To jsou falešní principy, které vedou člověka úplně kam jinam, od středu, od srdce. Proto vlastně člověk, který vás miluje, tak vás vždycky pozbuzuje. Ne? Jako nebude vám kázat, že jste hloupá, nebo že jste udělali něco blbě, nebo že vlastně tohle děláte špatně. Vůbec nebude zbuzovat strach ve vašem případě. Nebude to dělat. Proč by to dělal? Vede domů. Může ale se stát, že ten člověk nemiluje ani sám sebe, čili není schopen milovat druhého. Především, no. Že sám učí sobě kritický a destruktivní. Ano. No samozřejmě to je výchovou, to vlastně to od sebe neodpářeme. Jo? To je výchovou, to je od narození do nás hučej furt něco, ne všichni. Ať to byli bolševici, ať to byli fašisti, ať to byla církev, ať to byl kde kdo, tak v podstatě vám neustále říká, že nejste až tak dobrá. To je pravda. A zkuste být dobrá, uvidíte. Ale vy jste, vy jste napsal knihu Minulost je mrtvá. Život začal právě teď, já to už ti ukážu na kameru. Čili ta nejlepší rada na to je, prostě odstřihněte se od té minulosti, nestěžujte si na komanče a normalizaci, ani na partnery, jak jsou oškliví, ale prostě začněte svůj nový život, tak jak si přijete, nebo? Ano, je to tak, ale každý to ví, ale udělat to už je něco jiného. Já třeba vím, co mi pravidelně ženy vykládají při náštěvách, že je běžný, nejsem inženýr, tak nebudu procentama určovat, kolik procent žen tohle zažívá, ale je běžný, slyším příběhy o tom, jak když dospívali, jak byly běžně znásilňovány, běžně týrány, běžně nějaký incesty. Skutečně ono se to potom může projevit, když je někomu pak 40 let až do nemocí vnitřku, do nemocní rakoviny prsu a tak dále. Už se to souvisí, nikomu to nikdy neřekli, ale je to běžný. Žijeme v podstatě ve společnosti, kdy je běžný si lhát, zabíjet, ponižovat, urážet a hlavně lhát. Víte, jako tuhle já jsem si pustil televizi a nějaký politik na otázku, proč lhal v něčem, tak se vůbec nad tím nepozastavil. Mm-hmm. A řekl, no co, v Americe se taky lže. Jako, a úplně běžný, normální věc je, že se lže, no a co? Takže tam jde o to, ne přestal lhát, všichni lžeme, já, vy, určitě všichni kecáme nějakým způsobem, ale spíš jde o to, že těm věcem věříme. My věříme lživý podstatě světa. My věříme něčemu, co není pravda. V tom jsme lháři. Ne, že jako to by Bohumil Hrabal musel být největší lhář na světě, že jo, Shakespeare taky. Takhle to nelze hodnotit. Třeba když ten tvůrčí duch života, vlastně tam se pravda ani lež nevejdou dokonce. Ale problém je, že my věříme lživým podstatám. To je horší. A teď se nabízí otázka, žijeme-li teda v iluzi, jakož teda žijeme ve 3D systému, kam až my máme zodpovědnost za to, jestli v té lži žijeme a jestli věříme, když víme, že to je iluze. A že třeba jenom to srdce má tu pravdu v sobě. A že když to cítíme srdcem a myslíme srdcem, tak je to ta pravda. Kde je ta naše zodpovědnost za ty naše lži? Ta zodpovědnost, to je hezký slovo, ano. Zodpovědnost je za to, že právě věřit sobě přeci neznamená, jako tam si musím objasnit, jak můžu věřit. Víra je podle mého názoru základní berličkou. Ta je vlastně o tom, že začnu. Mm-hmm. To je o tom, že něco nevím, tak musím věřit. Takže začnu věřit, to je v pořádku. Jako dítě přeci, když vyroste, tak musí iracionálně věřit rodičům. Ne? Musí dokonce, protože je kopíruje, učí se. A tak než projeví toho ducha, tak by měl být věřícím. Ale s nástupem toho vědomí by přeci mělo nastat to vědění.
A vědění ale získané životem, nikoliv nějakým přečtením někde. A teď se dostávám k tomu jádru, že my jsme zvyklí jenom okukovat. My jsme vlastně učení, že se musíme učit lži, nebo ne lži přímo, to je dozní tak dost tvrdě, ale učíme se něco, co nemáme ověřenými vůbec. Musíme tomu věřit, musíme z toho skládat zkoušky, musíme do nějakých, já nevím, 25 let neustále nabývat rozumy jiných a pak se jich pečlivě zbavovat. A to se týká umění, to se týká i vlastně medicíny, týká se toho každého oboru lidské činnosti, skutečně. Takže my potom, když máme použít skutečně to vlastní já, tak vůbec nevíme, co to je, kde to je a jak se to projevuje. My jsme to dokonale zazdili. S tím vnějším právě, s tou vnější fasádou. Že? Tak jak to teda vyřešit? Kolikrát nás právě probere amputace a nebo ty těžké nemoci. Jo. Asi nejenom se, jo, samozřejmě. Je to o tom, myslím si, že ta láska, samozřejmě ta kouzelný slovo láska, je o tom nejenom mít se hrát. Je třeba, je to i o tom samozřejmě o té rovnováze, ale jak jste se mě ptala, co jsem zažil vlastně těma amputacema. Tam nejde jenom o ty amputace, ale došlo mi trošku malelinko. A jim je 52, teda, tak malelinko mě došlo to, že dříve já jsem taky toužil furt, jako abych byl obdivovaný, abych byl milovaný, abych byl pochopitelně, kdo ne. Ale potom mi malelinkej, je to jemná niance, malelinká změna nastala, že mi víc baví milovat už. Ono to zní jako slovíčkaření, jo, ale fakt je, že tam je velký rozdíl v tomhle. Já tomu rozumím. Protože jakmile toužíte být jenom milována, což je podstatně důležitý, skutečně, ale tak se nedočkáte. To se nedočkáte, nebo jo, ale chvilku. Kdežto, jakmile člověk najde zábavu v tom, že teda může milovat cokoliv, kohokoliv, jakkoliv, bez trestu, beztrestně, tak najednou se mu otvírají jiný oči. Najednou vidí to, co doposud neviděl. Najednou vidí na tom, co je vošklivý krásu třeba. Najednou je schopen vidět v rakovině pomoc, nikoli v smrt. Jo, najednou začne ty věci, začne vidět. A slovo vědět a vidět je přeci podobný, že jo? Dokonce vlastně můžeme jenom vidět to, co víme. Jinak to, že bych řekl. Takže ona je tam úzká, pak taková ta souvislost, že tím věděním se skutečně dostane člověk ke zdraví a k moci. Vlastní moci, vlastní. Nikoliv v nějaký moci nad někým, ale vlastně tím, že může si užívat mocně ten život. Že jo? Jako, o tom vlastně to je. A my se bojíme žít. My se bojíme i umřít. Že? My se bojíme, jako my lidi. No ano, my máme život naplněný strachem a nedostatkem. A taky se vnější svět o to stará. Pečlivě, bedlivě. Ať jsou to média, nebo prostě. No, samozřejmě, jsme pečlivě udržovaní. A komu to prospívá, že jo? To je jasný úplně. Jako, no to není tak složitý. Jo, ale každý, já když se s někým bavím takhle, tak přijde a řekne, no Vladimíre, to je, kež bys měl pravdu. A za chvilku odejde a bere to jak kulturní prožitek nebo návštěvu kina nebo divadla a sám z toho už nic neudělá. Jo. Do té doby, než přijde smrt, pohrozí a lékaři řeknou, hele, máš před sebou 4 neděle, tak si zaří poslední věci. V tu chvíli je ten dotyčný pakli, že ten není zdevastovaný chemoterapií, radioterapií, operacema, tak je ochoten ze sebou něco udělat. Až teprve potom, ale musí tam být ten bič, což teda nevím, jestli je to pořád tak nutný. Že? To záleží na nás, na lidech, ale já mám pocit, že 90% lidí, kteří se probudili, právě potřebovali ten onen bič, aby se vůbec probudili. No. Když právě. Ale zažívám takový obraty v životě, že pracuji s dětma, že jo, co mají leukémii a tak zažívám vlastně třeba ty děti, já jsem si myslel, že si na to zvyknu, jo, ale jako těžko si můžete zvyknout na to, když odchází malý dítě, 5letý, těžce nemocný. Jo. Ale musím ale podotknout, že se jim nedivím. Jo, protože tam zažívám, u některých zažívám dětí, rodiček, kteří, a nechci být nějak negativní, já to rychle skončím, ale který vlastně mají doma tyhle ty 5-letý, 6-letý dítě a nesmí ani společně sedět u stolu, protože je nemocný. Nesmí se v koupelně utřít do ručníku, protože je nemocný. Jo, a takže ten přístup některých rodičů k dětem je hrozný a ty děti nemají lásku. Nemají. Mm-hmm. Takže odcházejí, pouštěj se.
Ale naopak, zase pak zažívám tak obrovsky stateční a srdnatý lidi, hlavně ženy teda, že to jako zírám, čeho vůbec. Pak jako zase člověk je schopen svým nasazením a nasazením života pro svoje dítě dokáže to dítě z toho dostat, nejednou. Jo. Takže ono je to pořád to setkání takových těch protikladných věcí, které podle mýho názoru mají spolupracovat. Jo. Určitě. Jako den a noc, tak jako spolupráce, když to my žijeme ve válce. My vlastně, jedna věc je vnější, tam žijeme jedním způsobem, a druhá věc je vnitřní, a tam žijeme druhým způsobem. A ve válce. Čili taková dualita, jakoby. Rozpor. A to způsobuje nemoci jednoznačně. Tomu se říká tak frajersky civilizační choroby, ale to není právě to blbost. Je to normální blbost, protože my se bojíme přemýšlet v rovnováze. Jo, to je vše. Protože co by tomu řekla maminka, co by tomu řekla manželka, co by tomu řekl šéf, co by tomu furt někdo řekl, toho se my obáváme, protože předstíráme. My hrajeme takovou tu předstíračku, která se může někde vyplatit, ale vnitřně ne. Tam jako co chcete na koho předstírat. Tam v podstatě nikdo jiný kromě vás neexistuje, když to tak vezmete. To je to slovo jeden duch, je jeden duch, hotovo. Jo. Čili jaký na to máte recept? Co byste poradil divákům? Nejdřív poznat řádně sám sebe, aby člověk byl v sobě pevný a pak líp odolával tomu vnějšímu světu a líp ho srovnával? Když ono na to návod neexistuje, ani nápověda, ono existuje jenom to vědění, že existuje cesta. A samozřejmě, že ta láska k tomu má nejblíž, jenomže ta je pro každého člověka jiná. Mm-hmm. Jako, že jo, jako, když někomu řeknu miluji, no tak jako, on řekne, že jsi hodnej, že mi radíš, ale jako koho, kde, jak, za co. To prostě je to o tom přístupu, který získáme jenom prožitím. To prostě o tom se nedočtu. To musím prožít a pak si možná řeknu, jo, aha. Takhle je to. A nebo hold mám smůlu. No, to se, ale to poznání je na každýho připravený. Ten život zase není nějak nespravedlivý, aby někoho trápil, trýznil. To poznání tam je a každý máme cestu k němu, jenomže to je cesta pro jednoho. To není cesta pro dav a hurá všichni. Ne. Každý a každý má proto svůj čas, svoje poznání, svoji cestu, svoje omily, svoje chyby, svoje poznání. Je to prostě všechno individuální a dokonale to pak do sebe zapadá. Jo? To se mi líbí jak mozaika. Možná si spolu odsouhlasíme, že čím víc člověk poznává sám sebe, skrze reální vnější situace, ale i skrze pozorování vnitřních nějakých pochodů, tak tím je pevnější v sobě, jakože tím víc odolává těm klamům a lžím, které jsou venku. Přestanete odolávat. Jo? To znamená, to slovo odolávat bych řekl, že to je to boj, přestanete tak bojovat. Jako, že se v tom rozezná, ano. Co je lež, to je pravda, protože... Rozlišovat začnete, ano. Rozlišovat, ano. Ano. To je pravda, ano. Blbec nerozlišuje, ano. To je fakt. Že čím víc člověk prožívá, tím víc rozlišuješ, víc si všímá, víc projevuje pozornost, řekl bych. A jakmile začneme projevovat pozornost životu, tak on to vrací. Okamžitě to vrací stejnou dávku. To znamená i při práci, kolik lásky dám do nějaké akce, do nějakého činu, tak úměrně tomu vlastně je výsledek. Že jo? Takže není to ani o tom výsledku. Je to o tom prostě, jak říkají ty všichni duchovní fachmani, říkali, je to tady, je to o tom teď a tady. Je to o té přítomnosti, ne ani ve smyslu časovým, ale o tom, že tady teď jsme. Jo? A že si to užíváme, ne? Teď. No? Vy jste byl v Jižní Americe. V Peru jste byl? Ano. V pralese. V Peru, v Bolívii a částečně v Brazílii. Co vám to přineslo? Co vám to dalo? No, to bychom tu seděli až do rána, protože to, co mi to dalo... Stáhněte do pár věc. To je... Já jsem tam zabloudil ještě v těch pralesích, takže já jsem tam žil s indiánama, že jo, protože já jsem tam jel na měsíc a poslední den jsem se... Ano, byl jsem v Kusku a poslední den jsem se loučil a tak jsem šel do té místní hospody s místníma kabaljeros, to jsou kuci, který půjčují koně. Tam, no a trošku jsem se tam zasek a v 6 hodin v těch krajích, když zapadne sluníčko, tak je tma, když zasnete vypínač. Jo. A já jsem si vyžádal koně ještě na rozloučenou, se projedu okolo Kuska, rozloučit s tamní krajinou, no a začalo pršet a prostě jsem se tam, abych vás nezdržoval, prostě jsem tam zůstal potom a zabloudil jsem, jo, protože v těch Andách, to Kusko je 3500 metrů vysoko. Takže vlastně to je takový diamant zasazený v pralesích, vysoko.
tam jsou mraky a neustále tam prší a to vždycky přestane a pak zase prší, přestane, zase prší. V mém případě pršelo 3 dny, to je problém. Takže vlastně tam se všechny stromy zavřou a cesty, které tam vedou podél srázu, které jsou třeba kilometr, skutečně kilometr, 2, vidíte takhle dolů, tak vlastně je to velmi nebezpečný. Jo? A dost špatně se tam dá potom pohybovat. No? Takže jsem tam zůstal a návštěva Peru potom po těch 6 měsících, to, jak jsem tam byl, tak jako ta byla obrovská. Potkal jsem tam pána Edmunda Šeligu, jestli jste o něm slyšel, v Limě. To byl pán, 92 let, mu bylo, vypadal na 50, jo, takový ten Polák, páter to byl, který jeho církev, když mu byla 25 let, vyslala na misijní cestu, aby šířil pravdu. Tak on šířil pravdu, ale protože se stýkal s pohánama, s indiánama, tak ho církev vyhodila ze svých řad. Tak on tam zůstal, i mezi těma indiánama dostal zasvěcení od nich. No a v Limě, tý čtvrti Miraflores, což je taková luxusní čtvrt nad oceánem nádherná, tak tam zřídil sanatorium, kde jezdili lidi z celého světa a on s rakovinou a on jim pomáhal. Že tam byla zahrada plná těch, ty velký kosace, irisy, myslím, že se jim říká, to už je takový majestátně tam, želvy, papoušci, on tam s nima bydlel, povídal si, zdravotní sestry tam byly taky civilně oblečený, takže tam jste byla zdravá, jenom jste prošla zahradou, jo, pomalu. A on teď už nežije, on už zemřel. Ale fantastický člověk to byl. Takže já jsem tam narazil na různý takovýhle lidi, šamana, to byl zase typ Dalai Lámy, takovej, ne, že by mu byl podobný, ale stejný druh, jo. Velmi moudrý chlap, takže těch poznatků z Jižní Ameriky je fůra. No. Ale určitě jste potom, až jste se vrátil do Evropy, taky přehodnotil spoustu věcí. Možná jste pak měl i jiný přístup k určitým situacím, který jste dříve řešil jinak. Prostě dalo vám to větší rozhled. Ano. Určitě. Ten přehodnotíte spoustu věcí. Já ještě ke všemu, to území, který jsem našel, jak jsem mluvil o Egyptu předtím, tak návštěva Egypta mě úplně změnila život. Jo? Potom to Peru, nebo třeba Mexiko, nebo já nevím, území v Kambodži, ten Angkor Wat, nebo tak to jsou vlastně, já miluji architekturu, a to je architektura, která je na zemi rozestavěná podle oblohy v podstatě. To je obloha na zemi. A já mám za to, že to dříve vlastně budovala jedna inteligence. Proto ty země i navštěvují v Bretani, to je taky, že jo, tam ty Karnatské aleje a tak. To je nádhera, že jo. Praha mezi to svým způsobem patří taky, jako. Ale vlastně je to krystal, ta naše planeta. A já tyhle ta místa, které jsou posvátní, rád navštěvuju. Takže vlastně mě to dalo, ta návštěva Peru mi nejen pomohla v tom léčení a v tom jakoby rozšířeném vědomí o tom, ale zároveň v kumštu třeba, jo. A poznání něčeho jiného, jo. Protože ty indiáni, to je o ničem jiném, ty jsou blíž srdci. Oni opravdu tolik nepřemýšlejí. Oni mají svých chyb dost, to je pravda, ale nepřemýšlejí. Akorát, co mi zarazilo, ještě pardon, že ty indiáni většinou umírají na rakovinu plic a střev. Představte si to. Takže já jsem tam jel taky hlavně z toho důvodu, abych věděl, že se skutečně kácejí ty pralesy. A je to pravda, ročně vlastně je tam vykáceno území Švýcarska ročně. Takováhle plocha. A ty indiáni, oni to v podstatě jako pro peníze, aby měli kde pást ty svoje lamy a dobytek, tak vlastně jedou, protože tam je toho hodně. Jo. A celý svět tam stojí, ty gringa tam stojí a všichni do nich hučí, jak toho nechají. Vlastně jim je to jedno. Jo. Takže tohle je nebezpečí. No ale důsledek potom samozřejmě se projevuje třeba i v těch nemocech. Jo. Samozřejmě, protože když žijete v pralese, umřete na rakovinu plic, to je podivný. Že? No to dost. No. Vy teď píšete novou knihu, nebo brzo už ji vydáte. Ta se bude jmenovat? Bude se jmenovat Život naživo, když se bavíme o tom životě. Nebo já to takhle mám vymyšlený, já nechci říkat, já vždycky něco řeknu a pak to změním. Ale mně se to tak líbí, protože chci, aby to bylo právě o tom životu, kdy, jak se bavíme o těch dvou principech, tak by se mi líbilo vlastně spojení těch dvou principů. A kdysi dávno právě v tom prastarém Egyptě byly posvátní mistrní školy. Že jo? To byla jedna škola, byla ženská škola, to byla škola levýho oka. Pak byla mužská mistrníčka, to byla škola pravýho oka. A pak byla ta škola dětská, to je to třetí oko. Že jo? To je vlastně proto i ten symbol vlastně toho třetího oka Egypťani měli. A mám pocit, že tahle doba nastává.
že spojení těle z těch dvou principů je možná cesta. Jak se z toho dostat? Je to to narození dítěte. Jo? A tak se snažím právě tu knihu v tomhle tom duchu psát, ale používám jako to, na tohleto sdělení na opravdových příbězích, říkám to snad dobře česky, lidí, kteří právě překonali svou smrt, kteří pochopili něco, vzali si to sdělení od té nemoci nebo i od té smrti. Zažívám příběhy, které opravdu jsou na dně, kdy ty lidi už jako se nevyplácí jim lhát sami sobě ani druhým. Takže tam se snažím používat i z vlastního života, zároveň i to, co jsem zažil u těchto mistrů života, který zdolali třeba tu těžkou nemoc a určitý poznání, který z toho mám. No a chtěl bych, aby to bylo čtivý, aby to nebylo nějaký mudrování, nějaký kázání, ale aby to bylo prostě živý, no. Aby to bylo pravdivý. Moje pravdivý. No a Tomáš Klus mi k tomu napíše právě úvod. Mm-hmm. Protože se dali dohromady a no a tak. No, takže napíše úvod, tak jsem zvědavý. On je podobně naladěný, že? Jako vy, takže... No, částečně ano. No. Ale mě on je mladší, že jo? Mu je 28 let, ale já mám rád a jeho ženu taky, protože je opravdovej právě. Jo, a protože to je básník. No, jestli líbí, jak píše, myslí to vážně, je opravdovej a doufám, že vydrží, jo, v tomhle tom duchu. No a tak jsme se dohodli, že to takhle propojíme, že ten duch té knížky by, že by to slušelo v tomhle tom, protože jemu se líbí ten Jarda, myslím, Jarda Dušek, že jo, a tak ho obdivuje. A přál by si, aby zpíval vlastně v tomhle tom duchu, aby zpíval, zároveň to pomáhalo. Jo? Takže my si v tomhle tom jako rozumíme. No. Takže napíše úvod k tomu a doufám, že hezký. Opravdový. Určitě. Tak jsem tak přemýšlela, když se povídala o té opravdovosti, jak by tady bylo na zemi krásně, kdybychom všichni byli opravdoví, na nic si nehráli, neměli žádný masky. To by asi iluze skončila, protože bychom byli opravdoví. A nebo začala. No, to je, nebo když skončí iluze, tak vlastně iluze je furt. Ta hmota je úžasná, že si s ní můžeme tvořit přeci. Teď neustále svým výrazem dáváte najevo, čím jste. A to je tvorba. Tudíž ta iluze je nutná, ale je nutný o ní vědět, že to je jenom iluze. My máme velký problém, že jsme se na tu hmotu tak nalepili, že nás nejenom na hmotu, ale na technologii. Mm-hmm. A té technologii i hmotě předáváme energii a ta nad náma vládne. Mm-hmm. V tom je ten malér. Takže to vede ke zničení. Ne, že je špatná. Ona není špatná, ale je nesprávně používaná. Je to nesprávný princip. Takhle. Takže vlastně nemá cít. My jsme jejich pány, ale otroky. Je to bezcitný. Jako duch je cit, že jo, když to přeložím. No a tyhle ty náhradní systémy nemají cit. Ty sami vlastně, oni nemají inteligenci, nic. Jsou řízený. Ale pomalu převládají nad normálním světem nebo nad přirozeným světem. Proto vlastně my jsme ty hodnoty, z kterých jsme, tak jsme je úplně posunuli. Vidím to i u filozofů, nebo čtu, u lékařů to vnímám, že vlastně my hodnoty, my jsme je úplně zlikvidovali. My jsme místo hodnot vytvořili ceny. Přesně. Hodnota vlastně už, jako hodnota života, no a co? Jo, to je takový, žij dobře, buď úspěšný. To prostě se počítá úspěch, furt. To znamená úspěch, ale vnější. Zase jsme u toho vnějšího principu. Úspěšná budete, když budete tady milionář, budete mít 3 baráky, bude. Proč ne? Klidně. Jenomže, abych tohle to měl, tak za to musím něco zaplatit. To není zadara. A tak samozřejmě tohle to děláme na úkor života. Takže k životu, nebo k Bohu, nebo lásce, to je jedno, jak to nazvu, se natáčíme občas a jenom tehdy, když to potřebujeme. Jinak žijeme jenom pro pozemský zisk. A já jsem třeba, trošku odskočím, to taky píšu do té knížky, jsem zažil, že jsem léčil jednu paní, měla rakovinu prsu a ta byla striktně dodržovala všechny pokyny, co jsem řekl, skutečně naslouchala, plnila rozkazy, když jsem jí nedával. Všechno dopadlo dobře, takže byla negativní, odjela domů a zastřelil její manžel i s její dcerou. Jí prostě odstřelil. Za měsíc se mi přihodilo podobného něco, že jsem pracoval s člověkem, který měl rakovinu střev,
taky měl přístup jenom k tělu. On léčil tělo, víc ho nezajímalo, nějaký duševní pochody, nebo duch, nebo vesmír, to jako, nad tím mávnul rukou. Načiž se z toho taky dostal, a načiž, pak mě zatelefonovala jeho paní asi za 2 měsíce, že ho srazilo auto a zemřel. A já jsem si tehdy říkal, no co mi to ten život vlastně chce říct. A dal jsem si odpověď pro sebe, že je nesmírně důležitý vlastně pomáhat životu, nikoli v tělu. A v tom my se pleteme. To je vlastně základní omyl, nebo léčitelů i lékařů, nebo kohokoliv, že cílíme všechno na tělo. Mm-hmm. Cílíme všechno pro pozemský zúžený mechanismy. A proto hlavní, pro ten život, neděláme nic. Mm-hmm. Skutečně nic. A v tom je velký rozdíl. Že vlastně, když potom děláte něco pro život, tak pomáháte každému člověku. Když sloužíte člověku, ne vždy pomáháte životu. Jo? A v tom je teda velký rozdíl. A zase jsme u těch dvou principů. A já potom, když slyším někde, že někdo mluví pravdu, mluví hezky, mluví vlastně myšlenkově zajímavě, ale nemá to toho ducha, nemá to tu skutečný dosah, který má každý dítě v podstatě. Každý dítě, když vám něco řekne, no tak jste ohromená, protože tam to nehodnotíte, jestli kecá nebo mluví pravdu. Tam to je, tak jak to je. To se září, to se cpití a prožíváte to s ním. Kdežto, my žijeme ve světě rozumu, neustále. Tak. My zvažujeme, jestli tohle je správný, tohle ne. Teď přehodnotíme teorie, aby jsme je nahradili něčím. Teď, ale my s jinou pravdou, a my se kvůli těm pravdám zabijíme, ale. To tady končí legrace už. Jo. My si můžeme měnit pravdy, jak chceme samozřejmě, jo, ale proč se po ním zabíjet? Dneska ta doba přesně o tom je. A jestli to jsou lékaři, nebo islámci, nebo křesťani, mě to je úplně jedno. To je jedna a tatáž myšlenka, která vlastně soutěží neustále nad tím, jak být lepší nad někým. Že jo. Nebo jak mít lepší pravdu. Nebo teď se nám to všem vrací a my se furt divíme. A to teď nechci rozebírat politickou situaci, ale nicméně je to zjevný. Jo, a to, co se děje teď, no tak samozřejmě, jako, když jsme tam křižáckýma výpravama dělali takový hrůzy. Já když jsem byl jenom v té Jižní Americe, já nevím, jestli jste tam byla, ale to, co jsem tam viděl, co způsobili ve jménu Boha křesťani, dodnes jsem neslyšel slovo promiňte. To je hrůza. To Adolf Hitler byl proti tomu úplně svatý. Nepřeháním. Jo, takže jestli je to nějaký politický režim, nebo náboženství, nebo cokoliv, je to jedno, je to jenom myšlenková konstrukce. A ta vnitřní podstata života je úplně něčím jiným. Úplně, ale diametrálně odlišný. A tam je ta láska, která prospívá. Jo? Ta láska prostě je hotovo. A každý si o ní můžeme myslet, co chce. Čili když se rozum povýší na srdce, je na nejvyšším čase obrátit tyhle situace, aby srdce bylo povýšeno nad rozum a rozum byl jenom součástí. No ano, no teď ten rozum vzniknul ze srdce, ne? Rozum vzniknul z ducha, vzniknul z jednoví a má srdci sloužit. No to ho má chránit. To má ho ochraňovat jako chlap, ne? Ale jak řekli hezky v Matrixu, rozum patří do světa strojů. No, to je to, o čem se spolu bavíme. Dokonce bych řekl, že to srdce, to vědomí, je slovo domov a vědomí je podle mě hodně příbuzný. Mm-hmm. A řekl bych, že je ženský podstaty dokonce. Vy jste daleko víc jádrový, citový, uvnitř. A to tělo je spíš mužského charakteru. Tudíž muž chrání jádro, chrání ženu. To je takhle dohromady zařízeno v přírodě. My tohle vůbec neděláme, my to ani nevíme. My si to vůbec neuvědomujeme. Dělá to i každá buňka v těle, tohle z toho. Proto třeba u rakoviny tam fungují buňky, tam ta, říká se tomu apoptóza, to znamená ta ženská elektrárna v těle, která způsobuje úmrtí buněk, tak nefunguje. Prostě nefunguje. U každého nemocného, onkologicky nemocného člověka tahle ta půl elektrárna v těle nefunguje. Ženský princip vůbec nefunguje. A když se budeme bavit o tom, co to je ženský princip, no tak každý jako řekne, no zajímavá myšlenka, ale nikdo podle toho nejde. Ta ženská síla je obrovská věc vnitřního charakteru. Magnetického charakteru dokonce, že jo? Když to, proto každá buňka má ten elektromagnetický náboj. Srdce, slunce, ne? Taky, země, koule, všechno. To je dech vlastně.
takhle to buší, jo. No my ne, my na to prostě... Protože žijeme v patriarchátu, ten mužský prvek, ten rozum, se povýšil nad ten ženský prvek, svůj osobní vnitřní ženský prvek, svůj ženský princip. A vlastně chtěl jej ovládnout. On si vzal ty práva a tomu svýmu ženskému principu nechal jenom povinnost. Bohužel, je to tak a promítá se to i do součadu manželství, to jsou karikatury, to je manželství, dneska ne, že bych byl přítel manželství, ale to, co se nazývá manželstvím, no to je výsměch vůbec všemu. Ale já nejsem nějaký moralista, jako skutečně ne, ale to, na co my přistupujeme zcela dobrovolně, je úplně, to je neslušnost, slušně řečeno. To je velká neslušnost a my jsme vlastně ten ženský princip jako muži, před nějakými tisíci lety ženu úplně zlikvidovali. A víte, čím bych řekl? Tím, že jsme zbudili v ženě takový ten posvátný úkol, že její hlavní úkol je mateřství. To není pravda. A tím pádem vlastně žena musela rodit. Jo? Prožívání orgazmu nebo to vůbec se nesmělo. To přeci dělali prostitutky. Takže si kněží vytvořili bordely samozřejmě, kam chodili, ale žena musela být doma. To je fakt. No je. A to ještě nedávno. Teď já vím, moje babička mi vyprávěla, jak vlastně kdyby dědovi po jídle nevzala hrnek, neumila nádobí, kdyby to nedej bože měl udělat on, no, tak byl pomalu rozvod na vesnici. No to je, jako, to je fakt. A to je nedávno. To je, jestli to je v 50 let, 60 let. Tak v arabských zemích to stále ještě existuje natvrdo. No. To v nás přežívá. Vysloveně to přežívá a my si vůbec neuvědomujeme vlastně jakou sílu sobě my nosíme a nepouštíme ji, protože nám to prostě někdo zakázal. A že to je ještě ke všemu historicky ověřeno. To tak se dělá, že? Že se historicky jako dá, že to je ověření, že to funguje, ale on to nikdy nefungovalo. To fungovalo jenom pro někoho. A zasahuje to do náboženství, do filozofie, do medicíny pochopitelně, do školství. No a je to. To stačí dokonce. Že? A pak, jako, když tohle tom vyrůstáme, no, tak samozřejmě veselé jdeme do politiky. No a tam, jako je jasný, že tyhle ty děti, které kdysi byly dětma, tak nemůžou řídit stát. To nejde. A nikde, ať je to na Slovensku, ať je to u nás, ať je to... Prostě to nejde, protože tam není ten duch. A všechno cílí dolů. A takže jestli pak se bavíme o lékařství, nebo o politice, nebo o rokovině, nebo o umění, je to jedno, protože ta myšlenka je pořád jedna. A tož. A furt jsme u toho vnitřního principu. O tom vnitřním sdělení, o tom srdci, o té cestě vzhůru. Buď to jde vzhůru, to znamená jdu dovnitř, a nebo jdu ven, a to znamená jdu dolů. Jiný směr ne, já neznám. Buď to jsem láska, nebo jsem strach. Co je mezi tím? Fakt nevím, může tam něco být, já o tom nevím, ale to neříkám. Já nevím, fakt o tom upřímně přemýšlím, ale nevím, co je mezi láskou a strachem. Tam by mohla být ta pomlčka zase, že jo, to jako na těch náhrobcích, ale vlastně, jakmile, buď to jsem láskou, tak jo, no a když jí přestanu být, okamžitě naskakuje strach. Takže je to asi, bych řekl, i o tom vědomí, kým chceme být. To je základní otázka. A jestli hážu lopatou, nebo jsem politik, nebo léčím, lidi, to úplně jedno. Jo, a hrát si na nějaký vyvolence někde, někdo, no to je... To, ono to, se to nabízí, jo, ale vlastně nefunguje to opět. A nebo jenom dočasně, že jo, než se to všechno zhroutí jako domeček z karet. A než zase ten člověk padne na dno a musí si pak připustit, hele, ono to všechno přece jenom jinak. Je to jinak, ano. To je jedna velká maska, jedna velká iluze. A u každého jinak ještě. To proto třeba miluju to umění, protože každý stejnou věc prožíváme jinak přeci. Neexistuje nápověda, jak se to má dělat. Nebo co máme udělat, nebo co děláme špatně, nebo co je dobře. Tam vlastně se to nevejde. Tam přeci, když žijete, opravdu něco vás baví, tak to automaticky děláte dobře. Jenomže my žijeme ve světě, který nás nebaví. A výsledek toho je, že jsou těžce nemocní lidi, se kterými se dnes a denně od rána do večera setkávám. A neustále slyším, tohle nejde, to nemůžu, tohle nemám, tohle kdyby šlo, to by bylo dobrý. Prostě úplně ztratili jsme kontrolu nad sebou. Všichni, včetně mě. Jo? To prostě musíme z toho aspoň si říct, tak pacha. Jo? Tak pozor. Tady, jako když už si něco přiznám, tak polovička je vyhraná. Aspoň to. Hmm.
A tohle my se bojíme, protože každý se pořád za něco skrýváme, jo, pořád říkáme, tohle nejde, počkám, uvidíme až někdy. Teď zatím ne, teď vychovám děti, teď ještě až vydělám peníze, pak postavím barák. Což je pochopitelný, ale vlastně odkládáme, my život odkládáme. Proto bych chtěl tuhle knížku, co píšu, teď nazvat Život na živo. Jo. Když to tak jde. Chci si udělat ilustrace k tomu, jestli, protože mi to jde pomalejc, já jsem myslel, nebo jsem línej možná, nevím. Ale je to pomalej, myslel jsem, že už ji budu mít možná napsáno. Právě ta kniha zraje těmi vašimi prožitky, jo? Vy to vždycky no. Potřebujete prožít, aby se to potom mohl napsat. Je to možný. Protože jinak, kdyby to bylo z hlavy, nebylo by to přesto, byste nebyli vy. No jo, a nebo je toho moc, jo? No, protiž to zjednodušování je těžký. To je. Protože jedna věc je vědět, ale těžký. Pak tomu, teď to víte sama, dejte tomu formu. Tak složitě žijeme, no. No. Protože mi to to nejlepší, je prostě jednoduše, zcela, zkrátka, jasně. To je to nejtěžší. Je, no. Já vám nesmírně děkuji za to, že prostě jste tak přirozeně řekl. Děkuju já vám. Z toho, co jste prožila, to, co si myslíte, tak jak to prostě vy vnímáte. Tak hlavně, aby to někomu prospělo, jo. To je asi to podstatné, protože tu jsme všichni, že? Přesně. Aby jsme si prospěli. No, já neznám jiný důvod vlastně k životu. Takže přeji vám co nejvíce síly, energie, lásky pro druhé i pro sebe. Prostě mějte se co nejlíp. Děkuju mnohokrát za pozvání a děkuju za to vážně, že jste. A že tohle to děláte a přeju vám i o osobním životě výsledky, což na vás určitě čeká. Takže jsem i věštec. Já vás beru za slovo. Taky, mějte se moc hezky. Děkuju, naschledanou.